si nejsem jist, jestli můžeme sloužit jako příklad nebo model toho nejsprávnějšího způsobu lustrování nebo vůbec nakládání s minulostí. Možná to je u nás v něčem lepší než v jiných zemích, ale moc dobré to není. Je to strašně komplikovaný úkol, nejsou s tím žádné historické zkušenosti. Komunismus byl poprvé je postkomunismus, poprvé stojíme tváří v tvář tomu problému a je velmi těžké vidět ty všechny tuny a celé vlaky dokumentů, které zanechala po sobě ta státní policie. Je těžké vidět ty všechny papíry v dobových souvislostech, v atmosféře doby, přihlédnout k jazyku té doby. To jsou složité věci a jen tak, když se vytrhne nějaký papír, tak sám o sobě není-li viděn v kontextu a v souvislostech, může způsobit leda zmatek. No. Nejsem samozřejmě proti zpřístupnění všech těch dokumentů, ale se způsobem jejich zpřístupnění a se způsobem nakládání s nimi moc teda spokojený nejsem. Já myslím, že mimo té veřejné podpory a toho jakési vytrvalosti v tom, že jsou věci pojmenovány, že kvůli nějakým ekonomickým zájmům není smlčeno něco, co si myslíme. V tom všem je třeba pokračovat a pomáhat, ale to nestačí. My bychom měli umět nějakým způsobem zhodnotit ty vlastní zkušenosti během posledních 20 let a předat i tyto zkušenosti, aby neopakovaly ty země, které teprve o svobodu usilují, aby neopakovaly ty též chyby, kterých jsme se dopustili my zde. Já jsem například s kubánskými disidenty mluvil o tom, ať počítají s tím, že začnou-li se poměry měnit, přijdou bohatí Kubánci z Ameriky, z Floridy a budou chtít svý pole a svý latifundie zpátky, budou chtít restituce. A najednou vznikne dost velký problém, protože ti lidi, co žijou v Kubě, který celý život prožili v situaci totálního zestátnění, ty se budou divit a nastane dost možná velký problém. A já jsem právě jim říkal, aby o tom uvažovali a se na to připravili, na ten problém. To je jenom příklad toho, jak ty zkušenosti lze přenášet, protože to je naše zkušenost vlastně jenom, kterou aplikuji jako na kubánské poměry.